Whenever there is acne, there is sebium. Whenever there is atopy, there is atoderm. Whenever there is sensitivity, there is sensibio. Whenever there is tanning, there is photoderm. Whenever there is beauty, there is estoderm. Now, always cares first. Dobrý den, vážení posluchači, já se jmenuji Felix Ratzenbeck a jménem firmy Naos a jejich značek Bioderma a Institut Estederm bych vás rád přivítal u naší podcastové série Ve své kůži, akné už ne. Nejste v tom sami, tak se jmenuje náš první díl. Já vás také vítám, jmenuji se Laura Janáčková, jsem psycholožka ze Všeobecné fakultní nemocnice a společně s Felixem vás budeme provázet naším pořadem. Dneska jsme si pozvali skvělého hosta, je jím paní doktorka Lucie Rajská. Paní doktorko, co byste nám řekla o sobě? Já jsem lékařka dermatologie, věnuji se všeobecné, korektivní, estetické dermatologii, stejně tak i laserové a svoji práci mám hrozně ráda, protože mě baví lidem vlévat zase optimismus do žil, do jejich kůže, tak, aby se cítili dobře ve své kůži. Právě. Já si vzpomínám, že když jsem byla mladá, tak jsem trávila hodiny u zrcadla a takhle jsem si nípala ty pupínky a čekala jsem, až to vystříkne, protože to byl takový ten slastný pocit toho, Jasně. že kde se tohle to bere? Právě u toho zrcadla si myslím. Tam všichni si tu slast musíme prožít a myslím si, že se nemýlím, když řeknu, že každý z nás to takhle má. A že vlastně i já jako dermatolog, byť ve své ordinaci ráda říkám, prosím vás, nešahejte si na ty pupínky a když už musíte, umýjte si ruce, obalte je ubrouskama a potom mačkejte, tak stejně tam potom stojím i já a občas si máčknu. Nejde to jinak. Je to opravdu, jak jste říkala, je to slast. Přesně tak, já si to pamatuju. Pupínek. Ale v žádném případě nemačkejte, slyšeli jste odborníka. A teďkon, ještě jedna otázka. Já jsem nikdy nešla s tím k dermatologovi a myslím si, že kdy je ten čas tam přijít, když mám jeden, nebo když už se mi to rozmnoží a už mám na čele, všude? Tak právě když máte jenom jeden, tak s největší pravděpodobností si ten jeden sám lajdák určitě spontánně zvládne zhojit sám. Ale pokud už ten obličej je pokryt větším množstvím pupínků, které nereagují na naší domácí léčbu, to znamená na naše pravidelné a pečlivé čištění, na prostředky, které můžeme volně koupit v lékárnách nebo v drogeriích, tak si myslím, že když ta terapie nebo ta naše domácí terapie trvá už déle jak 6 týdnů, tak je už nejvyšší čas schánět termín u toho dermatologa, aby nám pomohl. Hele, a proč ty pupínky vůbec vznikají? Oni vznikají proto, nebo takhle, nejčastěji vznikají právě v nějakém věkovém období. To období je čas adolescence, protože naše pohlavní hormony se bouří, naše plece výrazně víc mastí, což znamená, že potom výsledek je vznik prvních projevů akné. Dřív se tady tyhle ty projevy objevují u holčiček, o rok později až o 2 dá se říct, že u chlapců. Nicméně je to vlastně akné, je chronické onemocnění. To znamená, že pokud už v tom období adolescence se vytvoří víc, jak právě ten jeden jediný pupínek, tak se obávám, že už máme před sebou tu dobu, kdy vlastně teď začínáme bojovat. A jak jsem říkala, je to chronické onemocnění a právě pilosebacilózních jednotek, což jsou vlastně vlasové folikuly, které jsou navázány na mazové žlázky. A když i vlivem těch zvyšujících se pohlavních hormonů právě nastupuje ten maz, tak najednou akné se začne tvořit víc a víc. Vytvářejí se nejdřív otevřená komeda, pak zavřená komeda, různé papulky, pustulky, které už jsou třeba s hnisavým obsahem. A pokud hovoříme už o závažnějších formách akné, tak už hovoříme akné konglobáta, což už jsou bohužel cysty a různé takové bolavé noduly, které když v podkoží třeba prasknou, tak mohou potom na povrchu kůže vytvářet i nevzhledné jizvy, které nám potom se dají vlastně na mysl a trápí nás a je to potom takový ten koloběh, kdy už opravdu toho dermatologa bychom o tu radu měli požádat. To znamená, že třeba v těhotenství, kdy se objevují také, takže se vracíme do puberty, anebo je to těma hormonama? Těma hormonama právě. A nemusíme být ani těhotné. Ono většinou i velký holky mohou taky být trápené projevy akné. Je to právě hormonální vliv, obvykle v různém období naší periody. Někdo to má před ovulací zhoršené, někdo těsně před menzes, tak právě projevy akné v obličeji, ale i v dekoltu nebo na ramenou či zádech se mohou také zhoršovat. A pak je úplně jedno, kolik nám je, jestli 25 nebo 40. A co 50?
I tam. Občas se stane, že i zbloudilý pupínek v tomto krásném dospělém věku se může taky objevit, ale už to bývá spíš izolovaný, ten projev není jich tolik. No a o akné se říká, že patří mezi nejčastější kožní onemocnění. Tak kolik lidí vlastně tak jako přibližně trápí? Co se týče těch mladistvých, těch adolescentů, tak tam se dá hovořit až o 80% vlastně tady těchto lidí mladých a z toho až 15% bývají lidé, kteří mají ty závažnější projevy. A pokud hovoříme o těch velkých holkách, o těch 20 až 30 nebo 30 až 40, tak tam to bývá okolo 40%, které trpí projevy akné. No a vy jste říkala, že akné se nejčastěji vyskytuje v obličeji, tak asi to, co je úplně nejhorší, když se vyskytuje v tom středu toho obličeje, to je asi i nejčastější. Ano. A kde ještě? Bohužel i na tvářích, v oblasti vlastně tady dolní čelisti. Pravda je taková, jak jsem zmiňovala, že jsou projevy akné navázány na ty pilosebacéozní jednotky, takže vlastně ten výskyt je tam, kde je největší počet tady těchto jednotek. To znamená tedy obličej, tváře, krk, dekolt, ramena a záda. Uhum. A souvisí akné taky, já když jsem byla v posilovně, tak tam vidím ty mladé kulturisty, kteří určitě užívají něco na podporu těch krásných svalů. Aha. Tak souvisí to akné s tím? Může být, rozhodně. Jednak podpora tady těch růstů svalů určitě může způsobit i vznik akné. Může se potom hovořit i o steroidním akné. Zároveň, i pokud už jsme v té posilovně, tam se potíme, tak i pot může způsobit zhoršení vlastně stavu pokožky nebo pleti. A zároveň i co si budeme povídat, někdy tady tihleti sportovci úplně nehledí na hygienu. To znamená, že ten ručník, který si tam pokládají vždycky na ty cvičící stroje, tak ne úplně pravidelně a často perou, anebo si vždycky vymění za nový. To znamená, že i tady ten, kterým se v uvozovkách lidově řečeno vytřepul fitness centra, tak úplně není to pravé ořechové, co by naší pleti mělo vyhovovat. Takže ženy, když chtějí být krásné, tak si do posilovny musí nosit ještě malé ručníčky, které ideálně použijou jenom na obličej. Já bych třeba i ženám doporučila klidně použít ty papírové utěrky, které by měly ve správném fitness centru být všude na každém rohu, protože jsou používány na dezinfekci přístrojů, ale zároveň je můžeme úplně pohodlně využít na to, abychom si očistili, otřeli, osušili obličej a potom jednorázově prostě vyhodili a máme jistotu, že ta pomůcka, kterou si přikládáme na obličej, je čistá. Říkali jsme, že akné trápí přibližně 80% těch mladých a mladý člověk určitě první, co udělá, když se zjistí, že má akné, tak první, co bude, tak bude si o tom přečíst na internet. Tam velmi často se dočte, že vlastně máme nějaké lehké projevy akné, střední projevy akné a těžké projevy akné. A já jsem se vás chtěla zeptat, paní doktorko, jak poznám, které ty projevy akné mám, abych si podle toho mohl vybrat prostě třeba tu správnou péči. Jasně. Ten projev nebo toho pupínku má nějaké formy, nějaká časová, nějaký sled. To znamená, nejdřív se utváří otevřený komedon, to je takový ten, kdy my pouhým okem vidíme černou tečku. To je otevřený komedon, který vzniká právě nad produkcí mazu, který oxiduje, který vytváří právě to zčernání toho povrchu. Potom máme uzavřený komedon, to je bílý obsah, takový drobný bělavý pupínek, docela lesklý, dá se říct, to je lehká forma akné, takzvané akné komedonika. Potom máme střední formu akné, kdy už vlastně vidíme růžové pupínky, které mohou přecházet v růžové papulopustule. To jsou růžové pupínky, které mají na povrchu žlutavý obsah. Tam už ten obsah obvykle bývá zánětlivý a někdy právě ty projevy bývají na podkladu zánětlivé kůže. To znamená, že pupínek třeba bývá z okolní kůži, která už je zarůžovělá. No a ty nejzávažnější formy akné potom jsou akné konglobáta a to už jsou ty cysty a bolestivé noduly, které už opravdu jsou závažné a ty bych výhradně poslala do rukou dermatologa, protože bohužel na toto už domácí léčba v žádném případě nestačí a tady riskujeme to, že samozřejmě v 15 nám to možná tolik nevadí, ale ve 20 už budeme řešit nevzhledné jizvy, hyperpigmentace po odhojených projevech a vlastně vy dva nejlépe víte, že to, co máme, s čím vlastně jdeme z kůží na trh, takže nás jaksi v očích toho protivníka, se kterým se bavíme, nebo s tím partnerem, tak vlastně ten už přemýšlí nad tím, jestli o sebe dbáme nebo nedbáme, takže vlastně i to zvyšuje naše sebevědomí a podobně. Takže i když jsme zpátky u toho akné, v žádném případě, tím jsme začali, na obličej bychom neměli šahat.
Vůbec rozhodně ne během dne špinavýma rukama, pokud už, tak jedině čistýma, a pokud už tady máme potřebu nípat, tak rozhodně rukama obalenýma v ubrousku. A možná je ještě důležité říci, že jakmile začnete mít akné, tak možná si vyhledejte dermatologa, který vám nejlépe poradí, co používat a jaké produkty. Je to určitě lepší, než to zkoušet a hledat informace na internetu. Jako psycholožka, paní doktorko, vím, že kůže souvisí i s psychikou. Jak to je? Jako zhoršuje se i akné třeba stresem, nebo co zhoršuje akné? Já s oblibou říkám, že kůže je odrazem našeho vnitřního zdraví, a to jak interního, tak i toho mentálního. To znamená, že vlastně jakýkoliv stres, jakýkoliv neduch, co nás trápí, se může jakýmkoliv způsobem propagovat na tu kůži. Takže pokud máme nějaký sklon k tomu, že se nám tvoří akné, tak nadmíra stresu samozřejmě se, jak to zrcadlo, bude objevovat na té kůži, což znamená papulky, pustulky a podobně. No a já bych se vás, paní doktor, chtěla zeptat, co byste nakonec vzkázala našim pacientům. Já bych ráda vzkázala to, abyste se cítili dobře ve své kůži. A abyste se mohli cítit dobře ve své kůži, mějte se rádi, pečujte o svoji kůži, určitě dbejte na svá doporučení nebo na doporučení, které vám doporučí nějaký profesionál, a mějte se rádi. Co můžu říct navíc? Mějme se všichni rádi. A jestli se budeme mít všichni rádi, tak se s námi koukejte na náš další díl, kde se dozvíte, jak akné konkrétně léčit. Naschledanou! Naschledanou! Jestli se vám líbí naše podcasty Ve své kůži, akné už ne, nezapomeňte si kliknout na ikonu odebírat, protože potom neprošvihnete žádný náš díl a nic vám neunikne. A jestli se vám líbí strašně moc, tak bych chtěla doporučit knížku Akné už ne, praktický průvodce pro lehčí život s akné, kterou napsal Felix Ratzenbeck a kolektiv autorů, a vznikla za podpory firmy Naos a je plná úžasných informací nejen o léčbě, ale o tom, jak zvládat život s akné, jak se ho rychle zbavit a jak překonat těžkosti, které akné do života vnáší. Myslím si, že tahle knížka by vám určitě v knihovnice neměla chybět. A těším se, že se setkáme při dalším dílu Akné už ne. Dobrý den, jmenuji se Barbora Jankovičová a jsem dermatoložkou pracující v nemocnici i na estetické klinice. Ráda bych vás pozvala na sledování podcastu, který se bude konat 24.10. Můžete se těšit na informace stran léčby akné, a to jak lehkého, středně závažného a závažného, a další užitečné informace. Tak si datum uložte a nezapomeňte se na to kouknout. Now always cares first.